Takže čau lidi, doufám, že je dobře slyšet. Já vás vítám a toto je druhý video. To první video bylo takový informační. To první video bych natočil a ukázal podrobněji, ale jelikož jsem ještě neměl k dispozici mikrofon, takže jsem musel to udělat s hudbou. Ale myslím, že to teď nebylo špatné, že to je v HDčku a tohle by mělo být taky v HDčku. Informačka je k tomu, že mám nový první kanál vlastně, který je vlastně, tady budu točit různé let's play, budu dělat tutoriály a tak dále a pokud budete chtít nějaký tutoriál nebo něco vidět, nebo něco, abych o tom natočil třeba, tak já se na to podívám a možná, že o tom natočím. Jinak jak víte o tom Call of Duty, že vlastně je ten nábor, takže se hlaste, by bylo rád, kdyby tam bylo přihlášených co nejvíc. Trénovalo by se na private match, samozřejmě musíte mít Call of Duty MV3 Origo, jinak nemůžete s náma hrát, protože to bez tak budete mít přesteknout někteří určitě, a takže pokud máte zájem, tak můžete napsat. Co se týká informaček a tak dále, tak by měla být jednou týdně nějaké změny. Pravděpodobně vznikne za chvíli i Facebook. Možná, že si dám záležet a udělám i stránky, co si asi záležet dám, protože když jsem na kanál vytvořil, tak na něm budu točit. Co se jedná o pozadí? Pozadí to s tím si budu trošku hrát a s fotkou taky trochu vypravím, aby to sedělo a ladilo k sobě. Dále možná u některých takových let's playerů nejsou tak slavní, ale třeba u některých let's playerů jste si to doslechli, že je nějaký nábor na točení, takže abych udělal něco tež podobného, že byste se mnou mohli natáčet vlastně v tomto studiu. Natáčet budeme, jak jsem říkal, různé tutoriály a tak dále. Samozřejmě ještě k intru. Intro, to s tím taky bude trochu práce a věřím tomu, že do těch 3 týdnů by už se to mohlo začít skládat a už vlastně vznikat nějaký to lepší ten kanál vlastně. A takže fakt, pokud chcete nějakou hru, abych natočil, napište mi, nebo veškeré dotazy, co třeba není vám jasné, nebo takhle, tak já se na to podívám. Nebo třeba ohledně hry Call of Duty Modern Warfare 3, jak nebudete něco vědět, tak mi prostě můžete napsat a já vám prostě rád pomůžu, nebo takhle. Takže proto točím, abych vám mohl s něčím pomoct a tak dále a prostě doufám, že mě to bude bavit, to točení, snad ano, protože i přitom udělám nějaký ten let's play, což mě celkem baví jako dělat ty let's play, takže co je dneska asi tak nejdůležitější v této informačce? Máme nový kanál, brzo asi bude Facebook i Skype, je nábor do Modern Warfare 3, do klanu, je nábor do studia a ještě jsem zapomněl, že budou možná i nějaké soutěže. Takže teďka se s vámi loučím a zatím čau a u dalšího videa se na vás těším.